And now, get ready back in for the movie of the year. Now, please direct your coming soon to the movie. Ahoj, vaše oblíbená rusko-slovensko-romská skupinka je zpátky, já jsem Rob. Já jsem Kuba. Já jsem Helga. Já jsem Máša. A dneska jsme se mrkli na Skrocenou horu. Ennis Delmar a Jack Twist se poznají v létě roku 1963, když dostanou práci jako hlídači stáda ovcí na svazích titulní hory kdesi ve Wyomingu. Oba mladíci toho příliš nenamluví a jednoho dne se k vzájemnému překvapení vášnivě pomilují. Po návratu z hor se rozejdou do svých vzdálených domovů a několik let se nevidí. Když se znovu setkají, mají rodiny s dětmi, ale jejich vzájemný vztah se nezměnil. Zaprvé chci říct, že já k tomuhle filmu asi nebudu říkat negativa. A to hlavně proto, že tenhle film je pro mě jako důležitý v životě. Tenhle film totiž jako byl první film, který nějak v roce 2005, což je prehistorie, jakože relativní jako pro mě, ale jako byl to první takový jako mainstreamový drama, který nějak zobrazilo homosexuály jako pozitivně, jakože jako dobrý lidi. Jo, do té doby jsme byli jakože vždycky zloduši, padouši a tak dál. Takže jako tohle byl takový první přelomový film, který podle mě naprosto redefinoval v určitým způsobem to, jak tvůrci přistupují k těmhle tématům ve filmech. A ta ozvěna je slyšet do dneška jako a dál samozřejmě za hranici nějakého prostě nezávislého filmu až jako do mainstreamu. Takže pro mě tohle je přelomový film, mi se na něm líbí úplně všechno. Pro mě je tento film, to je láska z minulosti, a když já jsem ho viděla asi chvíli potom, co vyšel, nebo hned vtedy, nevím. A pamatuju si, že mě velmi jako rozložil, dojal, velmi se mi to líbilo, byla jsem příjemně překvapená tím, že jakoby v té době fakt jako se dostal normálně do kin, že? Tam je film, v kterém jako hlavní úlohu hráli dva homosexuály, to na tu dobu prostě bylo fakt, jak to pomenovat, no ne, ah, no, so brave, no, nechci se takhle prostě, ale bylo v podstatě. A znamenalo to hodně a nevím, no, já jsem si ten film pamatovala jako skvělý a teď byl ještě lepší, než jsem ho viděla poprvé a podruhé a tam mě to mělo jako velký dopad úplně všechno. Já jsem, i když prostě mě jakoby nějak ta americká, jakože ta tím country směrem jako v boji, tak jakože jako normálně mě to nějak moc nezá, tak tady úplně to bylo úžasné a no, já jsem taky jako hodně asi nekritická, možná i proto, že jako to je láska dávna, ale prostě ja som ten film videl prvýkrát teraz a negatíva k tomu asi tiež nemám žiadne, jediné malinké negatívum, alebo teda dve, ale to sa zrovna netýka toho filmu samotného, skôr môjho osobného vkusu je, že za prvé mne sa tam tá hudba moc nepáčila, aj keď som si vedomý toho, že sa tam hodila a bola trefná aj na ten setting a tak všetko, aj to je tá hudba, ktorú by si človek pustil, keď má melancholickú náladu, má slámu v ústach a sedí na ranči tam v tej kúpacej stoličke, ako super, ale ako mňa to až tak osobne nebralo. A druhá vec je, a to je zase iba osobný pohľad, že ten príbeh pre mňa nebol až tak strašne zaujímavý, ale to je znova to iba ako subjektívny pohľad na to. A okrem toho, ako fakt, že by som mal nejaké negatíva, niečo čo tomu filmu vytknú, tak naozaj nie. A bolo to super podívané, neprišlo mi, že by som sa pri tom nudil, alebo že by som mal pocit, že to pomaly uteká, že by sa mi nepáčila nejak práca s kamerou, že by neboli herci presvedčí. Presne opak. Ako všetko bolo super. Jakože jenom k tomu příběhu, jak právě říkáš, tak já souhlasím, je to jako naprosto standardní příběh, jakože kdyby se tam vyměnil, ne, to je blbý, nefungovalo by to stejně, ale jakože je to jakože v té romantické lince je to standardní romantický film, víceméně. Jenom jako kdyby přelomový na tom právě bylo, a myslím si, že to byl i záměr vlastně těch tvůrců, udělat jako kdyby tradiční romantický film, ale jako homosexuály. Protože konec konců oni chtěli, aby to zasáhlo nějaký mainstreamový publikum a tím pádem prostě mainstreamový publikum přežvíká jakože tradiční romantiku. I když samozřejmě tohle bylo víc artový, víc prostě jako melancholický a tak dále, jakože než jako samozřejmě je nějaký jako
zápisník jedné lásky nebo něco takového. Takže jenom jako, že to je jako můj pohled. A s tím si ještě myslím, že s tím, aby to jako, že strávilo co nejvíc lidí, tak tam je právě super, že tam použili ty kovboje jako ty americké mužné muže a teď vidíš ty nejmužnější muže, jak se tam spolu všechno. Já teda asi jako jediná tady budu mít nějaký mínusky, ale prvně teda tenhle film musím taky pochválit za něco. A určitě ho pochválím za herce, jako za herce a za herecké výkony. Věřila jsem tomu, jakože přišlo mi to dost upřímný. I přesto, že je mi jasný, že to asi, že je to prostě film a že jsou to herci, ale vypadalo to dost reálně na mě. A i ty postavy byly dost jako přiblíženy k realitě. Jako ty jejich povahy, jak by se člověk asi zachoval a tak, a to bylo fajn. Taky si myslím, že ten romantický vztah jako fungoval, že to bylo roztomilý, že to působilo na lidi jako prostě a romantička a tak, že fakt to bylo, že to ten člověk cítí, že mezi něma něco prostě je takovýho, akorát mě to úplně jako nechytlo. Jako viděla jsem to tam, na plátně, akorát mě osobně se to nějak nedotklo. Přitom já jsem jako chtěla, aby se mi tenhle film líbil a chtěla jsem ho aj vidět, že jako šla jsem do toho s úplně otevřenou myslí, dokonce možná i trochu jakoby pootočenou na tu pozitivní stránku, ale nějak se mi to jako v polovině filmu, možná ve tři čtvrtině, no spíš v polovině filmu nějak tak zlomilo a už mě to nepustila, že jsem z toho neměla úplně nějaký jako požitek. Jo. Já si myslím, že člověka může asi jako trošku zarazit, což jako jsou taky reakce, které jsem zaznamenal, jakože teda proč oni jsou s těma ženama, potom jako v půlce, nebo jakože hned vlastně po té první části toho filmu. A potom vlastně jakože je vidět, že ty vztahy jsou nezdravý jako nějak, jde vidět, že prostě ten jeden jakože skoro že zmlátí svou manželku a tak dál, ale jako to je podle mě právě ukázaný jako velice realisticky, jak co to prostě jak s lidma prostě co dělá to, když jako dusíš sobě sama sebe. Jo, samozřejmě oni se snažili nějak žít jako normálně a tak dál a tak dál. Zajímavé je, že v tom filmu nikdo jako neřekne, že oni jsou gejové. Oni ani nemusí být gejové. Oni prostě ten film k ním přistupuje jako ke dvěma lidem, kteří se sebe zamilovali. A můžou být gejové, můžou být heterosexuální, můžou být bisexuální, to je úplně jedno. Jo, prostě, že tohle je podle mě na tom filmu to silný a to, co by si ten divák z toho měl odnést. Jo, že prostě tam právě ta scéna, kdy na začátku, jak prostě odjedou z ty hory, z toho Brokebacku a ten Heath Ledger jde ne, a vidí, jak ten jeden odjede a je mu zle potom prostě a bouchá do té zdi. Protože prostě je to něco, s čím nepočítal, nečekal, je to nový pro něj a je těžký pro něj, jako nějak přijmout sobě, což vidíme, že ten Ennis tak jako pro něj je těžký vůbec projevit nějakou emoci, je to introvert, prostě, že on nebrečí a tak. Takže jako v tomhle prostě mi to přijde jako třeba něco, tohle jsem třeba jako asi v romantickém filmu neviděl úplně, jako že by jako tam byl jeden takhle jako uzavřený hodně, jako že takhle, jako že v těch emocích a tak. Jakože tohle mi třeba přijde jako fascinující na tomhle filmu sledovat to, samozřejmě. Mně to taky přišlo fascinující ty jejich jako od první interakce, kdy ten Jack se hned jako snažil a hned byl takovej jakože upovídanější a tak a sledovat, jak ho tahá trochu z té ulity, z toho Ennisa a ještě jako bylo to, myslím fakt přesně, že to úžasně ukázalo to, jak si ty řekl, jen to prostě musím ještě taky počáknout já, že co to s lidma udělá, když je donutí, že jakoby společnost je nějak donutí prostě se fakt skrývat a neprojevit se, jinak prostě skončí, jak skončil Jack vlastně a ti, kterým ukazovali Heathovi to, že vlastně on vlastně, že tam, když se někdo ptá, že proč jakože zůstali s těma ženama, nešli žít spolu, tak však ten Heath to přímo řekne, že tady prostě dva chlapi, to se nemůže prostě, on to viděl, ty důsledky, co to způsobilo, že ti lidi byli brutálně zavražděni za to a prostě ví, že to nejde, protože by je někdy našli, zabili, což se stejně stalo Jackovi, že jo. Ale to přece nevíme, ne? To to byla iba jeho představa. Já jsem si taky myslela, že si to nepředstavila. To bylo právě to, co se jako kdyby stalo. Že jo. To jsi viděl, jakože... No, mě to spíš já přišlo. Já si to nemyslím, ale... Já taky ne. Mně přišlo, že jako, že si řekl, že no to asi bude jako... No, já jsem zjistil, že tam to je. Ne, tak tam je to velmi jako silně aplikované i v tom výkonu ty Anne Hathaway. Podle mě... Ano.
právě, že právě. Jako ona může. Že to bylo tak jako tak přesná historka jako její, že to jako přesně, úplně cítíme, že to není, toto, že to není pravda. Jako. Tak jsem to cítila. Toto jsem si třeba já nepamatovala předtím, že vlastně, že Jack umřel takhle. Já jsem si myslela, že umřel nějakou nehodou. A teď, když jsem to viděla, tak úplně hned mi to svítilo, že do prdele jeho fakt zabili. To tam jako aplikovaný jako tak, že ten Jack už jako předtím, než přijede, jakože, nebo setká se s tím Ennisem, tak je, jakože ví o sobě, jakože má tyhle tužby. To, jak tam na něj kouká občas a tak dál. Jo, že tam akorát podle mě nastal právě ten zlom, že prostě i v tom stanu on mu vezme tu ruku a přehodí přes sebe, prostě protože to chce. A mně to prvně přišlo až takový, že jako... Jako by ho donutil. Jako bylo to trošku... Nepěkný. Jako máš pravdu, že to bylo trošku jakože... jako trošku násilné, jakoby trošku takové drsné, jakože... ale zase, jakoby, nevím, já jsem měla pocit, že oni vlastně ten jejich vztah, jako to, bo to se tam stalo často, že se jakoby prolínalo to sexuálnost tím, jako ne úplně násilné, ale takovým takovou agresivitou. Jo, to jo, to jo, ale to je tím, že jsou to brutální chlapy, jo, jako no, myslím, ano. Že to bylo, že jako, jakoby neuměli být jako něžní. A tak to tam jakože právě, protože to jako 60 letá, jako nevím, jakože ten, jakože Wyoming a Texas, takže prostě tam jako tohle je, jakože právě v tom, že oni nedokážou být jako citliví, proto ten Ennis potlačuje ty své emoce, protože prostě byl takhle naučený, že kluci nepláčou, kluci jsou drsní a tak, jakože tam je právě jako tohle to něco nového, co on zažívá a nedokáže se s tím právě vyrovnat, jakože přijde, že skoro možná poprvé v životě brečí, jakože tam jako jak tam bouchá jako do té zdi. Jako, neříkám, že to tak je, jenom říkám, jak to na mě jako tak působí. Jakože si myslím, že to tak bylo zamýšleno. Jak se chovali ti dva, jako Jack a Ennis, jako například se mi zdalo, že právě Jack byl sobecký vůči Ennisovi. Jak on jako se ho snažil právě, jakoby furt ho do něčeho tahal, jakoby jo. A Ennis byl jako sobecký vůči jeho rodině, nebo manželce, dětem, prostě jako víme, že to máte těžký, ale v jednu chvíli prostě tak, že no já jedu pryč, jakože to nějak zvládneš. Jako pracuješ, I don't care, prostě chci jet pryč tady, chci zašukat s jiným borcem, proč ne. Je to takový jako, je to nepěkný, ono jde vidět, že on to moc dobře chápe, že jako má rodinu a musí s něma zůstat, ale je to takový... No je to chápeš. Nepěkný, ale ono to je, tam je to všechno nepěkný. Tam no jako se, to všechno odvíjí z toho, že ta společnost je nepěkná a že oni vlastně... To je pravda a zase ono hodně záleží na tom, v jakým jako čase se to odehrává. No však to je, právě, to tohle se, co, 70. leta nebo 60. Začíná to v 60. končí to v 80. No, no takže tam prostě tam, to je myslím si právě aj jakoby... ne, že používané, ale že se to manifestuje, je to oblíbené slovo, právě úplně, že ten, jakoby to zlo toho, že prostě ty nějakou skupinu ve společnosti držíš fakt od toho, aby mohla být sama sebou, tak prostě, že to, co to udělá, že to prostě úplně vším a zničí to všechny kolem. Myslím, že jako v tomhle to dobře udělali, jako souhlasím, že to nebylo vůči ní hezky, já jsem s ním strašně soucítila, to strašně jako bolelo. Jo. Uvidět, jak tam plače, jak to zjistila a tak dále, ale zároveň si nemyslím, jako, že to bylo vysloveně, jako ano, bylo to od něho nehezké, ale... Já si myslím, že to právě bolelo úplně všechny, jakože prostě, že každý tam jako měl nějaký ty svoje... Jakože o tom to je, já nevím, co říkal ty, myslím, že to jako nějaká realističnost těch vztahů, v tom byla? No, jako já jsem hovoril, že to je film, který, ale zase nemám to moc s čím porovnat, nič ma to nenapadlo v hlavě. Ale veľmi realisticky stvárnil to, ako to často býva v živote. Ako tie vzťahy veľmi často nevídu a tie vzťahy proste potom aj v dospelosti. Tie manželstva často držia pohromade kvôli deťom. A aj keď je to proste nehorazne zlý vzťah, môže to byť proste toxické. A to presne bolo vidno v tomto filme. A nemusí byť ako dôvod pre to, že jej manžel sa zamiloval do iného chlapa, že proste je tam tá homosexualita, to vôbec nemusí byť ten dôvod, možno tam je milión dôvodov, ale práve ten aspekt toho, ako proste často sa to pokazí, ale tí ľudia aj tak ostávajú spolu, aj keď je to vlastne to najhoršie možno rozhodnutie, ktoré môžu spraviť, pretože si ničie život ako jednomu, tak je tomu druhému. Tak vlastne to ten film pekne stvárnil. Ja som vlastne s tebou, že ako třeba ten Jack mi prišiel práve taký akože dosť agresívny občas,
Ale zase, jakože přišlo mi to, že to je trošku pochopitelný, jakože vzhledem k tomu, jak oni se stýkají, což je ten narrativ, který tam prostě není, jo, v tom filmu, že my to jenom jako víme z toho, co oni nám řekli, z toho, jak vypadají, že prostě jsou starší a tak. Ale jakože spíš tam se jako projevovala už nějaká ta frustrace na konci toho, že to nikam nevede. Že to nikam nevede právě, no, jakože prostě, že on chtěl prostě jeden něco, druhý chtěl něco jiného. A právě narážíme už na to, že oba, vlastně všechny ty vztahy tam byly jako takový jako právě špatný, jo, že prostě, ale každý z nějakého jiného důvodu, jo. Prostě. Jako podle mě nejsmutnější a moje jediný negativum na tomhle filmu je to, že jako podle mě ukazuje, kolik prostě nějakých, já nevím, životů bylo zničeno jenom kvůli tomu, že prostě si někdo myslel, že to prostě nejde takhle, jakože nějakému katolickému fundamentalismu asi, což v tom filmu taky jako je trošku naznačovaný, že prostě, že rodina věřící jedna, druhá, i ta Anisova a tak dál. A jakože jediný, jako proč tenhle film chci jako fakt hájit, je to, že to byl první film, jo, že prostě teď se oceňují filmy jako Dej mi své jméno, Já Simon a tak, ale tenhle, ty filmy by nevznikly bez tohohle filmu, že tohle byl prostě v kinematografii důležitý moment a bez něho prostě, jakože jak se říká, jakože teďka v poslední době, že na reprezentaci záleží, tak tenhle film prostě, pamatuju si, že to byl film, který já jsem pouštěl svým rodičům, abych já měl odvahu udělat coming out. A bylo to tak u spousty dalších lidí. Takže ta důležitost toho filmu leží v tomhle, podle mě. A proto si myslím, že jakákoliv jako jeho nějaká kritika, nějaká jako výrazná, jakože řekněme, že právě jako je to prostě standardní romantický film a tak dál, není úplně opodstatněná. Protože nakonec prostě záleží jenom na tom, jak moc ten film ovlivnil životy lidí a jak moc ovlivnil kinematografii. S tím já moc souhlasím a souhlasím s tím, že jako je to asi důležitý film pro určitý, pro někoho to může být jako důležitý, film a vůbec tady ten příběh. Mně osobně se to moc jako nedotklo. Úplně super nahraný, herecký výkon výborný, jako dobré, je to sice romantický příběh, ale to nevadí, ale jako, že, jako celok to drží perfektně, ten film je prostě super a ještě k tomu návrh toho Dača Rešnička je ten, ta sociální, ne sociální, ale zpráva pro společnost. Je to, je to, je to. No, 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 to. A akože to je všetko super, ale na moje záverečné hodnotenie bude niekde v tých 70-kách práve kvôli tomu, že proste, ja neviem, no, toto by som si asi znova nepozeral zatiaľ, čo Interstellar zvážim, že si pozrieš čtvrtýkrát, vieš. A to je proste, ale to je strašne, to je proste iba to subjektívne, no. Ako je, ten film je výborný. Ale mě až tak nebavil. To je, takže to je prostě... Já nejsem jeden z těch lidí, koho tenhle film ovlivní nějakým způsobem. Jasně. Takže ale jako... já ho beru jenom jako film. No, jako prostě, já v tom tak. Nehledám nic jako většího, jako, nebo spíš já vím, že v tom je ta message, ale mě se netýká tolik. Jakože prostě, takže já se na to koukám jenom jako film. A proto mám nějaký prostě zapsaný minusy, které nejsou úplně jak ty velký message, ale přímo jako nějaký maličkosti, který řešíme u jiných filmů, akorát je to prostě... Já chápu, tě to prostě nesebelo. Já teda ne. Tak, mi se to taky teda netýká, jo. Protože jsem hetero žena, ale teda mě to sebelo hodně. Dobře, tak já jenom vystrčím na takovou maličkost, která je úplně od tématu teďka už, ale že zdalo se mi, že ta jejich jakoby láska byla tak trošku plochá, kdybych to tak pojmenovala, že jediný, co jsme viděli, co nám ukázali, tak byl vlastně jenom ten styk. Chápete mě, co chci říct? Možná máš pravdu, jako. Nikdy, že tě spolu nebývali, nežili spolu, nezdělali. No právě, že jako tam ani oni nic moc on se tak, keby nikdy v životě nedostal z té počátečné fázy. Ten jich se, aspoň já jsem měl takový pocit. Přesně, že byli ještě v té fázi, té honeymoon fázi, nebo v té prostě začáteční vztahu. Já jsem si taky říkala, že jakoby neslyšíme nikdy nějak, jakoby se ani jak si povídají prostě. No. Ano. Ale tak protože tam jako v tom filmu právě šlo o to, že oni se jako, podle mě teda, jakože tam šlo hlavně o to, že ten jejich vztah je právě založený na nějaký ty fyzickosti. To mám napsaný, dokonce tohle věty, prostě vztah založený na sexu, mám to tam napsaný. Že prostě, že oni na tom budujou a jakože oni si povídají, ale jak právě, jak říkají, že jsou na tom Brokebacku, na té hoře, tak prostě zaprvé víme o tom Anisovi, že on jako není úplně mluvka. Ano. Takže prostě, že tam spíš jde o to, že oni spustě jenom užívají to, že sdílejí nějak tu svoji přítomnost. Jo.
A to jako kdyby v tom je jako jádro toho jejich vztahu. Proto když ten Jack po něm chce, právě aby ten vztah přešel někam jinam, to znamená, aby se líp poznali, žili spolu nebo něco, tak ten Ennis to odmítá, protože on se nemůže dostat přes tu animální, fyzickou. Ano, protože to je pro něj to co nejvíc zvládne. Já to chápu. Jenom prostě z mého absolutně totálně subjektivního hlediska, já bych se nudila. Jako být v tom vztahu. Já potřebuji mluvit. Jak ten Jack proto prostě jsem to musela zmínit. Ale však ten Jack takovej byl přesně jako ty, že on už nechtěl ten vztah. Proto byl na konci frustrovaný z toho. Člověk byl prostě Ennis bisexuál na spektre taky, že prostě ho přitahovala iba ta fyzickost u mužů. No. A ten život chcel mať so ženou a tým pádom ten vzťah by nikdy nemohol fungovať a preto to aj tak oddeľoval. To mohlo byť aj tak. Jo, jasne, mohlo, jenom prostě jakože mi práve přijde, že proto tam v tom filmu není řečený, jakože, že já jsem gay. Ne, jak jsem říkal, ten film prostě je v tomhle schválně vágní, jakože tam prostě jde jenom o to, že to je vztah dvou lidí a je úplně jedno, jaký vlastně sexuality nakonec jsou, dokonce v tom filmu ani každý, oba z nich řekla, nejsem gay, nebo nejsem teplý, I'm not queer. Takže prostě, ale jakože může za tím skrývat cokoliv, jo, prostě, že to je právě v tom filmu takový jako dobrý, jakože podle mě. Mm-hmm. Tak jo, oblíbená scéna. U mě jsou to všechny zábery na přírodu, lebo to bylo prostě pekné. A na ovečky. To bylo moje úplně toto. Mně se... Já budu asi takový ten cheesy, ode prostě ten konec, no. Tak obi má tu košilu. To je prostě věc, která mě vždycky dostane. Já teda se přidám k vaze, jako za mě je to taky, jako samozřejmě celý ten film se mi líbí, je tam plno scén, který se mi líbí, ale ten konec mě vždycky tak jako rozerve. Takže jak on tam najde tu košili s tou krví, kdy se poprvé porvali a že on to prostě ne... Ano, a to je ta košile, kterou on na začátku řekne, že jí tam zapomněl. A on řekne, jo, to je pech. Prostě jako je to takový jako, no, I feel that shit. Já asi, jakože nemůžu říct, že je to místo, které se mi nejvíc líbilo, spíš ve mně vyvolalo jako nejvíc nějakých pocitů, emocí. A to je moment, když se o Vánocích hádal Ennis se svým manželkou. Jakože když mu řekla, že vlastně všechno ví. Jo. Závěrečné hodnocení. Asi 90%. Na tomu dám 75. 60%. 100%. Děkujeme, že jste se dívali. Já jsem Rob. Já jsem Kubo. Já jsem Helga. Já jsem Aisha. A tohle byl Filmáč. Uvidíme se příště. Čau.